Chtěl bych všem poděkovat na 7. ročníku Žehnání motorek a motorkářům. A zároveň bych chtěl pozvat všechny zúčastněné i nezúčastněné na příští ročník, kde se bude chystat trošičku větší takové překvapení pro všechny motorkáře i nemotorkáře, tím pádem zvu širokou veřejnost na tady tohleto setkání. No a v neposlední řadě taky chci všem motorkářům popřát do letošní sezony strašně moc kilometrů bez nehod. Jsem rád, že Orlová se může spolupodílet na pořádání takovýchto tradičních akcí, je to už 7. ročník a je vidět, že motorkáři jsou nejen lidé, kteří dělají trošku kravalu, když kolem nás projíždějí, ale jsou to i lidé, kteří se umí bavit. Věřím, že toto žehnání motorek jim přinese hodně štěstí, zdraví do celé letošní sezony.